Čaute lidi, já vás vítám u této nové hry Figure Like, nebo já nevím teď, jak to přesně je. A dneska si teda zahrajeme Final Figter. Ano, to je ten název, který jsem vám chtěl teď zrovna říct. A než se nám to načte, tak vám řeknu, že vlastně tu hru mám vlastně poprvé, abych to nějak vlastně upřesnil, že? A budu mít asi celou dobu zaplou tady tu kameru a rozhodně si myslím, že tady ta hra patří k tým nejlepším bojovkám. Jo, já tomu nějak extrémně nedávám moc palce, protože z jednoho důvodu je to podobné, jak je Tekken, jo. A já moc bojovky nehraju a tady to je vlastně ta jediná, jo, takže já ji mám poprvé od kamaráda, co mi ho doporučil. Jo, vidíte, že mám málo, já se v té hře ještě tolik nevyznám. A potřebuju jako tak něco ještě zjistit, jo. Nemám tolik zkušeností, protože tu hru mám teprve den, ani ne, den a nevím. Aha. Tak já se tady pojmenuju, protože to je to, co já tady potřebuju ze všech nejvíc asi. Tak, dáte, dobrá. A uložit. Takže teď bych správně měl být. Ještě jedno, co nevím, tak je, že jak tady mít za kluka, jo. Nebo tady asi. Problém. Ještě jedna věc. Dobrá. Možná, že budu hrát dneska tak dvě hry. Maximálně, jo, protože já mám ještě toho dneska hodně, tak to chci stihnout co nejvíc. A aby jsme věděli, jak to vypadá, tak půjdem asi na nějaký ten úkol. Dobré, budeme za svojím, bo to asi jako tak jinak nejde. No, půjdeme raději zpět úplně a půjdeme tady, kde to ještě nemáme všechno dodělané. Dobrá, takže jdeme na to, já to spustím, jo, tak tady to, no. Já vám trochu zmenším kamerku. Já se vám omlouvám, jestli vám bude zavazat můj prst, jo. Ono mi to nejde nějak otočit, jo, takže jo, dobrá. Dobré. Tak mu trochu dáme co proto. Už tady pomalu klesá se životem a je KO. Já už jsem něco dneska jako tak zvládl, co se týče tady té misi, protože já tu hru mám, jak jsem říkal, už na začátku mám i krátce. Jo, tak tady, tak. Něco jsme dostali. A jdeme znova. Takže, dobře. To jsou, já vám doporučím, jo, tady tu hru, protože jak říkám, tak ona je vlastně, ona je, nevypadá špatně. Jako možná na obchodě Play, když máte ty obrázky, tak si řeknete, a to mě bavit nebude, že? Ale já jsem se dneska nerozhodoval, protože jsem si řekl, že to může být dobrá,
i špatná hra, ale vidíte, že je fakt dobrá, že jinak bych to nenatočil. A není to jenom pro to, že bych se jako nudil, to ne. Ale je to kvůli toho, že vlastně to dělám pro ukázku mého kamaráda. Já se vám omlouvám. To byla moje sestra. Já se vám omlouvám. Tak... lidi, tak to nevím, co teď bylo. Ale zvládli jsme to, takže pohoda. Dobrá. Já doufám, že mě dobře slyšíte, protože já to mám tak jako nastavené, že ani nevím jak. Já se to aplikace moc nenatačím. A tu máme už něco, pardon, tak. Snad už něco, že můžu něco... No, tak ukáž, co mi to pro mě tady máš. A už jsme za nějakého chlapka asi, jenom tak hádám. A já, dobře, no. Dobrá, tak asi. Já se v té hře nevýznám, to se přiznám, protože já jsem na tady tu úplně levej. Ale zatím, jako jak si můžete tak všimnout, tak... Ježiš. Co? No, no, tak. Dobrý. Tak tento má něco zvláštního, určitě. Dejte si radši odráz ode mě. Ježiš. Lidi, já si myslím, že tady ta hra vás uspokojí na hodně dlouho, než vyjde nová hra Call of Duty. Nevím, co je to za díl, ale určitě... Určitě jako si myslím, že to bude dobrý. Dobrá. Tak já... to už je asi víc her, ale to nám nevadí. Dobře. Dobré. Dobrá. Oni ti větší vždycky vypadají, že jsou silní. Ale se jako popravdě nejsou, protože... Ale jak říkám, je fakt dobrá ta hra. A těším se, až si zahraju s tím mojím kámošem. O, 22 tisíc, och. Tak to je fakt epík. Jako vážně.
Já nevím, co dělám, popravdě. Jako teď bych z toho rád vyjel. Ano. Jako já bych si rád... Dobrá. Dobrá, tak jméno asi už tam jako... Ono je problém, že to není v češtině, jo, protože... Audio musí... Tak... Jako popravdě, já se tu v tom nevyznám, já nemám ještě nic prostě otevřené. Mám jenom ty story, že? A to je konec všeho. Nevím, co mám dělat, jako popravdě. Dobrá. Tak jo. Štůry, dobrá. Dobrá. Dobrá, tak ten se považoval za nějaké velké zvíře, asi. Tak to chceš. Dobrá. Ono, sice vím, že to mám ještě jako na dlouho tady ty krátké mise. Ale jakoby... Ale to já časem jako všechno doženu, jo, protože... A to jako nevadí si, jako myslím, protože... Já si myslím, že to stane jednou zvládnu, jakože všecko zvládnout. Jako, já si myslím, že to můžu všechno zvládnout, ale... Jako... Dobré, tak to jsem teď nějak nepochopil, ale dobře. Dobře, tak dáme skip, mě nějak nezajímají ty. Dobrá. Zatím se daří báječně, jo, ale... Popravdě, oni mě ještě nikdy v životě nějak extrémně neporazili, jo. To jenom jakože asi... Teď popravdě... Dobrá. Toho velkého musím teď rozhodně zničit, protože ten mě tady už tvá. Ano, konečně. O, what? To vážně, s robotem se mám prát. Dobrá. Bylo těžké ho porazit, ale práce tam s robotem, to je trochu divný.
Dobrá. To vážně, znova starý tým. No já si myslím, že když už udělám tady ten level, takže si myslím, že by se mohlo už ukončit to videjko. Jsme stihli fajn krásnej asi 4 až 5 her, teď si nejsem jistý. Já se vám znovu omlouvám. Ono, když je to důležité, tak to musím vzít. On si tam ale zbytečně počkal, mohl mě dostat, jako. I když mu zbývalo málo, že je to života. Dobrá, takže jestli se dostaneme tam, kde jsem už popravdě chtěl, tak... Jo, dobrá. O, mě už se to otevřelo, o, děkuji moc krát. Takže já vám děkuji, že jste se koukli na tohle videjko. A hlavně vám doporučuji si ho koupit. Koupit, dělám se srandu, nebo jsem to jenom plácal. Každopádně tady tu hru vám doporučuji si stáhnout. Je vážně dobrá, mohli jste vidět těch 5 her, nebo kolik to bylo her. A z tady toho dílu to bude už vše, takže zatím čau.